Ahoj, všechny vás zdravím. Čauky, čauky, ahoj. A Tomáš ASMR, všechny zdraví. A co u dnešního videjka můžete pozorovat, na co se můžete těšit? A my se dneska po delším čase, po delší odmlce od hudby, zase k té krásné hudbě přikloníme, protože povídat o muzice, která je u mě na prvním místě a vždycky bude, tak povídat si o muzice můžu celý hodiny, kdykoliv, každý den, protože se jí zabývám opravdu pořád, tak bych mohl pořád, každý den, takže my si dneska povíme šeptem něco zase hudebního a já budu rád, když budete relaxovat, ale i se něco třeba hudebního dozvíte nebo dostanete nějaký tip, nápad na to si něco poslechnout. To by bylo skvělý. No, já, co se týče mýho hudebního vkusu, rozptylu, poslechu, tak já poslouchám pop, šansony, jazz a klasiku. Jedinou věc, kterou moc nemusím, je rock, rocková muzika a tvrdá muzika. Tu opravdu tvrdou opravdu neposlouchám. To mi nějak jako vadí. Ale možná v protikladu k tomu se dneska budeme zabývat gramofonovými deskami, jak je u mě obvyklé, protože pro ty, kteří třeba to slyší poprvé u mě, tak se vám přiznám, že jsem, krom toho, že jsem hudební maniak naprostý, tak jsem vážný sběratel a posluchač gramofonových desek. Líbí se mi na nich to, že jsou vlastně starší a starý, takže mají za sebou historii, mají za sebou lecos a mají duši zejména. Takže já prolazu každý antikvariát, kde jsou gramofonové desky a ty, které nejsou poškrábané, protože mě to vadí, když jsou samozřejmě zničený, že od takový si domů neberu, tak když jsou v lepších a dobrých až vynikajících stavech, kolikrát jako nové, tak z těch mám velikou radost, tak ty si beru domů. A ono je to takový trošku s podivem, když třeba 40-45 let starou gramofonovou desku seženete a ona je nehraná nebo jednou přehraná, tak to je opravdu jako nová a člověk si říká, jak je to možný, že za takových let se jí vůbec nic nestalo a vypadá jako, kdybyste si ji koupili v té době, jako včera. A to se mi líbí, nicméně to jsem trošku odpočil. My se v protikladu k tomu, že neposlouchám rockovou muziku, dneska podíváme na rockové gramofonové desky naší slavné zpěvačky, která má široký rozptyl repertoáru. A jak můžete vidět z názvu videa, my se dneska budeme bavit o Petře Janu. Petra Janu je zpěvačka populárních melodií, zpěvačka velkých belkantových skladeb, zpěvačka muzikálových věcí a zejména na začátku své kariéry rockových písní a rockové hudby. My se dneska podíváme na tu rockovou hudbu, protože v těch věcech opravdu rockových, které neposlouchám,
jsem si tyhle ty desky oblíbil a tyhle akceptuju a mám je moc rád. Takže jenom v krátkosti řeknu, že Petra Janu se původně jmenovala Jana Petru, protože jsme tady tehdy měli zpěvačku stejného jména, tak si to otočila, aby nedošlo k záměně a je Petra Janu. To je docela zajímavý, takže vlastně v podstatě umělecký pseudonym. A narodila se v roce 1952 v Sekerkových Loučkách a už v mládí vlastně hrála v divadle Semafor v Kytici Jiřího Suchýho. Tam hrála Bludičku. A tak na začátku 70. let, 72, 3, 4. A pak se dala na soulovou dráhu. My se podíváme na ten začátek její soulové dráhy a na ty rockové desky. Možná to pro někoho bude překvapení, pro někoho prvotina, o čem budu mluvit. Někdo to zná, uvidíme. Každopádně budu rád za komentáře a za vaše postřehy, jako vždycky. A my se podíváme na první gramofonovou desku Petry Janu, která je výborná na to, že je to debut. Tak se povedla tenkrát. Pochází z doby před 45 lety. Už má něco za sebou, vyšla v roce 1978. Já mám tuhle dobu nejradši 60, 70, 80, 90, český, československý. A já vám tu desku samozřejmě ukážu. Takže deska je tady z roku 78 a jmenuje se Motorest. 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 Tak, musím říct, že má docela hezký obal, se povedl. Přední strana takhle, a zadní strana. Vzhledem k tomu, že je to první deska Petry Janu, tak je tady o ní nějaké psaní, takový sloupek. Jinak je to řešený takhle jako zajímavě graficky, že je pocená u starého auta z první republiky. A je to výtvarně zajímavý. Mně se ty obaly hrozně líbí, protože jsou 30x30 cm. Vyjde se tam hodně fotografií a tak dále. A my se podíváme na to, co je tady napsáno. A než vám řeknu, jaký jsou tam písničky na té desce, tak si přečteme to, co je tady psáno, co tehdy napsal hudební publicista o Petře Janu. Když se Petra Janu v roce 72 zúčastnila Jihlavského festivalu mladých interpretů populárních písní, měla jen zajímavý hutný hlas od matky přírody a přímo nadbytek pěvecké vitality. Už i tyto základní předpoklady tehdy vynesly na druhé místo v soutěži, na které navázala angažmá v pražské kolébce hvězd divadle Semafor. Za rok dva už byla Petra Janu díky hlasovému školení, vlastnímu citu pro pěvecký tón i styl a také prostředí, jež ji obklopovalo k nepoznání. Snad první důkaz o tom podala v Suchého a Havlíkově Kytici. Její Bludička, poučená na vzoru Hany Zagorové a přesto se od něj tak zásadně odlišující, ukázala takovou pestrost hlasově výrazových odstínů a takovou pěveckou dravost, že se o zpěvačce začalo hovořit jako o našem největším pěveckém příslibu. V pozoruhodném a neobvyklém semaforském představení Josefa Dvořáka Má hlava je včelín už byla pěvecká
německou protagonistkou. Mezi širší veřejnost proniklo jméno Petry Janů díky festivalu Bratislavská lyra v roce 76 výbornou interpretací soutěžní písně Stromy získala nejen pochvalu kritiky, ale i čestné uznání poroty a také ocenění publika, které vytušilo, že výkon, který zde zpěvačka předvádí, nemá u nás momentálně konkurenci. A to ještě na tomto festivalu stačila vyspívat na zkouškách i koncertu první hlas náročného programu skupiny CAK Vokál, v níž na krátký čas nahradila Stenu Adamovou. Stromy také položili základ ke gramofonovým nahrávkám Petry Janů. Následoval technicky, výtečně a působivě zaspívaný part Anny v Ondráčkově Titaniku. A pak už celá série snímků skladeb autorské dvojice Otakar Petřina a Zdeněk Rytíř. Z nich zejména Tisíc stran formátu A1 a 20. století zaujaly mladé posluchače natolik, že se tyto tituly zařadily ve svém období mezi vůbec nejúspěšnější. Petřina a Rytíř také připravili všechny skladby pro tuto LP desku, ale nikoli s úmyslem předvést a rozsahem velké B až S3. Pozor. I kvalitou mimořádný zpěvač či hlasový fond nebo mnohostrannost jeho výrazového umění. Schopnost Petry Janů ji byly jen prostředkem a nikoli cílem a právě proto mohla vzniknout deska, kterou nezastřešuje jen výkon zpěvačky, ale pro níž je společným jmenovatelem umělecký názor všech tvůrců. Deska přes svou rozmanitost mimořádně soudržná a také proto poutavá. Tak, tohle bylo napsáno na zadní straně desky a my si řekneme to, že Motorest je takové, řekněme, soft rockové album, které je vlastně, řekla bych, vedle té druhé desky, kterou si za chvíli ukážeme, tak je tak působí jako opatrně. Je rockový, jo, ale hodně opatrně. Našlapuje kolem toho roku, tak po špičkách. Dá se poslouchat velmi, velmi příjemně, jo. Na rozdíl od té druhé desky, a to si řekneme. Tak, deska má 12 písniček s tím, že všechnu hudbu napsal Ota Petřina. Fousatý, dlouhovlasý rockový kytarista, náš nejúspěšnější, který psal muziku, i si něco naspíval sám, psal texty, byl to vynikající muzikant a texty napsal výborný textař Zdeněk Rytíř, který psal rockovou hudbu, pop i country, potom pro Michala Tučního, takže široký záběr, tedy jo, jeden z našich nejlepších textařů. A my se podíváme ještě, jak vypadá deska, to vám samozřejmě dlužím. Takhle klasicky ještě ve vnitřním obalu papírové. Oranžový prostředek, jak tehdy bylo běžné. 1978, tak hezky si vytáhneme, trošku je zaprášená, to se mi na tom taky líbí. Důležité říct, že se kolem Petry Janů na téhle desce utvořila skupina s názvem Prorok, ale to je hříčka slovní, protože se to píše pro pomlčka rock. Takže tím je myšlená jako rocková muzika, ale i název Prorok. Tak, takže Motorest, řekneme si písničky. Takže, jak bylo tehdy zvykem, občas se tam propašovala zahraniční píseň s českým textem na tu desku. Ale tady jsou všechny domácí a všechny jsou v jednotným aranžmá takového jemného roku a jsou výborně
všanu. Takže první stranu si řekneme v diskotéce. Svět za 105 let čekání. Ding, ding, dong. Já se toulám. Padal déšť. Tak druhá strana desky, tam jsou písně. To ty nejsi. Motorest. Hlavní píseň. Alba. Potom je tam vynikající písnička s takovým zvláštním názvem Blues ženských domovů číslo 609, Delta plán, Kaleidoskop, krásná písnička Kaleidoskop, a Hrajte starý rock and roll. Tak, umělecká spolupráce Antonín Macner, hudební režie Jan Spálený, Jan Hrábek a Antonín Macner. Zvuková režie Jan Chalupský, František Řebíček a Gustav Houdek. Technická spolupráce Karel Hodr, Milan Svoboda a Tomáš Štern. Nahráno v pražském studiu Mozarteum v červenci 1977. Tak, že to byl Motorest. To, co přichází teď, je neuvěřitelná záležitost. Deska, která se totálně odlišuje od té předchozí a i od těch, které byly potom, které vyšly potom. Tak, deska se jmenuje Exploduj s vykřičníkem Exploduj. Takhle, kdo ji neznáte, tak ten název je příhodný, protože po položení téhle desky na gramofon by vám skutečně mohl explodovat minimálně jehlička teda. Deska taky se skupinou Prorok. A dokonce z ní připravili televizní soubor klipu a nebo no, dokumentární film bych ani neřekl. Spíš takhle jako zaspívaný ty písničky v klipech, ale jako jeden pořad v kuse. A ta deska je, až bych řekla, heavy metalová na tehdejší dobu. Určitě jako zjevení a šok. Pro mě to byl šok, když jsem ji slyšel poprvé před, nevím, 10 lety. Tak to teda opravdu jako, to musel jsem si na ní dlouho zvykat, na ten zvuk, na ty zvuky, které se odsudlinou, protože tam jsou najednou zvuky velmi drsných elektrických kytar. A až prostě kovový zvuky, takový zvláštní, hřízný. A je to rozhodně neobvyklý repertoár na tehdejší dobu, protože ta deska Exploduj vyšla v roce 1980. Byla nahrávaná teda rok předtím, duben až květen 79, tentokrát v pražském studiu v Dejvicích. A byla i určená pro koncertní provedení, pro koncertní program. Tak, zajímavý je, že vlastně tu desku Petře Janů napsali těsně po Motorestu a stejný tým. Ota Petřina, hudba, aranžma a Zdeněk Rytíř. I Ota Petřina, texty, napsali spolu. A to je neuvěřitelná deska. To, když si takzvaně ohulíte, takže když si dáte v
přidáte si pasy na vašem zesilovači, pokud ho máte, tak to teda jako prostě praskají okna. No. To je opravdu hodně, hodně, hodně nářez. Prostě kovový, plechový zvuky a řízný, hodně drsný kytarový sóla. Já jsem koukal, jak je to možný, že to bylo nahrané v roce 79, co se u nás tehdy hrálo, že jo. To byla normalizace šedivý 70. leta a najednou tohle. To se divím, že to vůbec vyšlo, protože tehdy byla hodně cenzura, že jo. A než dneska vyšla, to byla procedura. Samé zákazy, příkazy, omezení a tak. A tohle to teda nechápu, jak to vyšlo bez problémů. Ty bláho. No. Zase hezký obal, musím říct. Exploduj. Pokud máte rádi, ukážeme desku samozřejmě. Podobná té předkladu. Dneska je prostě 43 let stará a zní na svoji dobu teda určitě neuvěřitelně. Kdo ji znáte, tak to víte. Tak, co tam máme za písně? Písničky jsou i 5-6 minut dlouhý. Tady jsou delší než na Motorestu, protože jsou tady plochy složitých písní. Ota Petřina už takový psal. Tak na tom Motoristu ne. Ten je takový hodně opatrný, ale tohle je řežba teda. Jo, takže ty písničky jsou třeba prostě složený z víc ploch. Do toho tam ten Ota Petřina navrstvil ty kytarový sóla a orchestr, smyčce, prostě zdá se to nesourodý, ale zní to fantasticky a hodně drsně. Tak, písniček je 10, řekneme si je první strana, exploduj. Benzínová královna, démoni z Davids a doktor Q, jen jestli ještě nejsem grogy. Druhá strana desky, příběh Gabriela. Jakože není příběh koho čeho Gabriela, ale příběh ta Gabriela, jo. Písnička, černá ovce, vabank a koncert končí. A nejpomalejší z těch řešebných písniček je písnička, tak jmenuje. Ta má 6 minut a ta je hodně pomalá, taková lirická vedle těch, to je takový sklidnění, ale hlavně jsou tam strašně zvláštní, až psychedelický zvuky, takový, až jako vesmírný, prostě. No je to fantastický, pustíte si to, budete hodně koukat, teda, co v tehdejší době taky vzniklo. My si řekneme obsazení té skupiny Prorok, takže plus ještě tam byl orchestr, takže pojďme si to říct. Petr Král, flétna a tenor saxofon. Miroslav Krýsl, soprán saxofon. Milan Ulrich, tenor saxofon, čili saxofonová sekce. Jaroslav Lautner, Jiří Halava a Rudolf Přibík, trubky. Jiří Doubrava a Josef Pažík, Pavelka, trombon. Čili dechy, že jo, žestě. Lubor Šonka, klávesové nástroje, Ota Petřina, kytary, plus Pražský komorní orchestr Žití Jan Hrábek a sbor Helena Arnetová, Zuzana Hanzlová, Hanna Lefflerová, Ivana Štréblová, Jiří Cerha, Ladislav Kantor, Luboš Pospíšil, Lubor Šonka a pod tím je napsáno Oskar Gottlieb, pomlčka, disk jockey. Ale tady je to psáno ještě anglicky. Dists jockey. To je hezký. Tehdy se to ještě nepočeštilo.
Vánoce a hudební režie Antonín Macnar, zvuková režie Jan Chalupský. Nahráno v dubnu až květnu 79 v pražském studiu v Dejvicích. Tak, takže musím říct, pokud chcete rokový nářez a silný hlas od Petrianu, puste si Exploduj. Je to explodující LPčko. Ještě si ukážeme jednu desku, protože v 80. letech Petra Janu volně vplula do popu a muzikálu, tak ale ještě udělala záchvěvy rockové muziky s Petrem Jandou. A vznikla z toho deska Jedeme dál. Tu určitě znáte tu píseň. Je to duet Petra Jandy s Petrou Janou. A Petr Janda jí napsal všechny písničky. Zajímavost, co jsem se nedávno dozvěděl, že při focení na tramvajové zastávce, je to focení, při focení na fotografii na ten obal ty desky, zrovna Petru Jandovi vykrádali jeho nahrávací studio. To je smůla tady, opravdu. Tak, deska je z roku 85, takže jsme v půlce 80. let. A tehdy se dělaly ty desky víceméně žlutý, takové banánově žluté etikety. Ty se mi líbí víc než oranžové. Co říkáte? Tak, takže deska vznikla nápadem Petra Jandy, který napsal úspěšnou rokovou pecku Jedeme dál a napsal celý album. Tak, co tam máme? Jedeme dál. Klíčový problém. Vynálezy. Nic se nemění. Naruby, napiš sousedům. Druhá strana, nic moc, čas je relativní, hodiny. Pak je písnička hodně známá, není nám už 17. Ty máš jí nejraději. Tak to je playlist 11 písní z desky Jedeme dál. Zpívá tady Petr Janu. A ve dvou písničkách Petr Janda, skupina Propast. Ale v podstatě je to Olympik, no. Petr Janda kytary, Petr Malásek klávesové nástroje, Vladimír Kulhánek basová kytara, Ladislav Malina bicí perkuse a hosté Jan Václavík tenor saxofon, Štěpán Markovič tenor saxofon, Jiří Hlava trubka, Miroslav Perka piano. Ten byl i v Olympiku. Vítěna Popová zpěv, Anna Cirmanová hlas v telefonu, Josef Štágr, Ladislav Chválkovský sbor, aranžoval všechny písně Petr Janda, nahráno březen až duben 85. Tak. Napište mi do komentářů, jestli jste slyšeli písničky Petr Janů, jestli rockový, nebo jestli popový, nebo jestli muzikál. A řekněte mi, co na ní říkáte. Mějte se krásně a užívejte si poslední zbytky léta. Ahoj.